Adame, před malou chvilkou skončil druhý zápas semifinálové série proti Plzni. Pojďme zhodnotit toto dvou utkání. Tak já si myslím, že to bylo jako hodně lepší než to, co se tady hrálo v sobotu, protože jsme plnili pokyny už od začátku, nepotřebovali jsme na to prohrávat 0-3, aby jsme začali dělat to, co máme, no. To, co trénujeme a to, co se snažíme celou sezónu. Takže jako určitě zlepšení oproti včerejšku. Soupeř jako Plzeň je pro nás docela tradiční, co se playoff týká. Už bychom konečně přesně chtěli přejít.